Co byste chtěli říct? Já bych rád, počkej, až pro biskup, která píše. Radím. 13.10. účast, jo. My by se nebyli ustačení schopní, kdyby tady nebyl zástupce z okresu. A Patěk. Tak, potřebujeme nějaké body pro jedna, dobře. Účast, to si zapamatuju na prstech jedné ruky, tak to napíšu později. Takže, jako druhý nejvyšší po starostovi, který samozřejmě asi zase někde kope nebo se rýpe ve líně, poprosím tebe, veliteli, začínám tu schůzu, ať víme, co máme projednat. Já vás tu taky vítám na té schůzi. Pane Paček, máte něco na projednání? Ani? A ty? Já mám jediný bod. Jaký? Který? Baranec Petr. Jak tu 30 oslavoval, tak tam to všecko nasliboval. Fotbal hrát už nebude a prý jenom hasiče podporovat bude. Alkohol říkal, že vidět nechce a raději prý bude celý týden v řepce. Ty chlastu toho nakeca, ale. Cetě, cykla ze země. Borci z toho mají největší vývar. Pak sám říkal, kdyby se o tým rozpočtu hasičů u Malcharku rozhodovalo, z dálky budu říčet ano, ano. No, na brigády přibude chodit dál, ani za to nechce brát. Jen pro hasiče chce. Ze sebe to nejlepší dá? Tak vidíš. A on takový přislib dal a do roka to všecko zrobil. Nebo nik? Ne. Řekl, že jakou nevěstu najde a mezi tím celý rok zajde. Jak se vzpomenu, jaké halo z tého bylo, že i toho nejvyššího ředitela na vrchu to vzbudilo. Byla to hruza. No pro něho ne, ale pro tu děvuchu, co tam tak fajně stála a fajně se na něho smála. Pak to přišlo. Ty, Luďko, Sterníschová, bereš si mě, Petře, že? Ano. No. Ty, Petře, Baranče, bereš si Luďku, Sterníschovou? Ne, že? Ale muselo to být ano. První viga místo Vestrovice. Pod Mešku. Pak nasledovalo. Z moci svěřené. On ti zvolil ten telefon. No, to tehda volal ředitel Štěpán z HZDS. To sám říkal. To jsem říkal, že to snad pravda není, teď on se nám snad synek ani neožení. Tak co teď dělat máme? Jo tak, za rok se tu vrátíme a pak ho z nich rozženíme. Já to se pamatuju. Ale rok uplynul jako voda, o veselu ani po slovách. Co ty, máš něco? Jo, já tu mám takovou poštu, letáky, noviny. A co přišlo? No, blbosti, letáky. A jakýsi blahopřání. Připujem svatební hosti. A kdo zás veselé má a na poslední chvíli nám to tu posílá? Barané za Malcharková. A kdy to majú? No, za chvíli z kostra vycházajú. Ale to bychom to měli, to bychom tam měli stát, abychom to do zapisu mohli dát. Když jsme tam asi jít, to, napište to do zapisu a asi tam bude muset jít. Dobré, Baranec, Barancová, ženitba obecná. Učí. Já je zapíjel. Ano. No. Oje, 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 oje. Oje. Se mu tam dali to vařenou rýžu, je to. Nemáš tam rukavice schované teď? To ty
víš, jediný trošku překryje, protože... Kdo se tě na to ptal? Ne, kdo se ptal tebe na co? My jsme na stůl. V kostele se ho na to si ptali, jo. Před rokem jsme za tebou, Petře, byli, abychom jsme tě oženili. Takovou fajnou nevěstu jsme ti dávali. Luďko! Luďko! No pojď! Petřiku, to jsi to zrobil! Petřiku! To je ta bigamia, o které jsem mluvil. Tak mi to udělal! To není možné! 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 Dávali, takovou fajnou děvku, že ti chcem dát, a ty ty hromé přesnu nechtěl dát. Psychologa, který budeme se rovinat. A po tým samým ti to, tu milost jsme dát. Dívej se, plače, dívej se, co to robí. Na to se ani dívat nedalo, tak nás to potom všetkých sralo. Ale ty se za ten rok rozhod jinak a tvoja nevěsta se přijmenuje Kristina. Tak ty tu svoju nevěstu máš a, na tým, a nám o tým hlašení nepodáš. Tu řekni, jak je to možné. Já jsem podával hlašení. Že taková svatba tu je a nás o tým na poslední chvíli informuješ. Nás na poslední chvíli. Ty se myslíš, že se tam v kostele vezmete a pak se tam na hostinu, kaž si jen tak svezete. Tak to se jenom myslíš. To teda ne, frajere. My ti ju tu zhodnotíme a pak všetci se poradíme, jestli ti ju vůbec přislíbíme. Bo hasiči, to je velmoc nejvyšší. To už je pozdě. Luděk. Luděk. Ta tvoja nevěsta, aby tu jakousi normu splňovala, aby ti při jakési té hasičské akci ostudu nedělala. Já a pan Josef jsme nad tím hodně uvažovali. Než jsme pro tebe tu normu vypracovali. Celý okres zase. No věc, co nebyla asi nek jednoduchá, vždyť to má být hasičová děvucha. Já vím, ona u hasičů je, ale Barancová se ještě nejmenuje. Ale neboj, my ti tu děvuchu do škatulky dáme a pak ti ty dvě nevěsty navzájem porovnáme. Maskerky! Luďko, máš poslední šanci. Oj, to jo. Máš poslední šanci, Luďko, jak se to dal zvrátit, ale... Pojď, Petře, pojď tu mezi nás, ať ti z toho nejde po zvětě mráz. Luděk, pojď teď. Neboj, oni nic nezrobí. Luděk, ty můžeš teště. Jenom ti trochu nás dobí. No, aby konečně trochu světovila, aby se ti zalíbila. Dívej se, jak to si drají. Měj to krásné. Je, jenom jak si špatně tu hlavu obarvili. Počkáme tu chvíli a společně si vybereš tu svoju milu. Jste připraveni? Já bych se na to rožnul, Petě, osobně. Ne, ještě ne, vidíš. Buky rozsvíť mu to. A je to hrůza. Aby to pro tebe, Petě, takové jednoduché nebylo, a učil to splnil. Když mi takové dneska... To se musíš dát. Manžel... A tvoju nevěstu se vybrat. Manželské TFA. No, to je fajn. Tak. Života tak už bude jenom takhle. A vybírej tu pravu, anebo z toho už máš zamotanou hlavu. Pojď ještě. Vybírej, až dneska ještě něco dále. Ještě, nohy. Nohu trochu. Nohu. A teď jsem zvědavý, podle čeho bude vybírat. Petře, důkladně, jinak stráví život v pakárně. Nemluvíš, když ti promluvíš, tak je to to. To tež není moja nevěsta. Když to pozná, pozvete bílé barvy, že? To tež není. No jo, to je moje nevěsta. Jo. Tu děvuchu si bereš a do Brna s ní jedeš? To tam. No tak ano! No nebo ne? Ano! No. My se s panem Plačkem poradíme a hned to vyhodnotíme, jestli ti tu děvuchu dáme. A možná i zaspíváme, no. Tak jak, pane Plaček? Usnesení musí být rychlé. Co ty? Ale mě to je putna. Zažem si ne. Vaše! Yeah!
Tak sorry. Dobré, no. Až mě to u srdce bolí, jak ta děvucha tu ryčí, ty hrudy solí. No, ale co se s tím robit dá, když tvoja nevěsta je jiná. My to do zápisu samozřejmě dáme a všem to odvykladáme, jaká to slava byla, když se vdávala Kristýna. No, na to si připijem, jo, ale zkuste použít i v Brně, jestli by tam nešlo najít kehosík pro Luďku. Podívej se, jak je zbrcená. Pohlednem se. Já myslím, ona, ten Robík ona je volný. Ona si volí nového Robík. Robík? Robík je volný. A Robík nemá rád chlupaté nohy. By to nebylo pravé ořechové jisto. Budeme to stáň potřebovat. Nebíreš někomu odko. Co je, otvírat to někdo? Aha. Ona to zvládá. Ovoce! A nevěsta vůbec nekřičí, nevěstě se to asi nelíbí. No. Už je žíma. Není to vůbec, to já nevěstu, nechat to na hlatu. Na hlatu. Co jsi má jako hasič postarat o to, nebo co? Co by hasič neudělal? Josef. Pro nevěstu. Nevěstu. Až nám tu nemrhneš. Josef, pojď. Ježíš, připít s něma, ne? Přes to. Děkuji. Prosím. Děkuji. No, Peťu kasíruju potom. To budu mrznout já, to mi půjčí mi. Tak my jako hasiči do toho společného života vám přejem všechno nejlepší a hlavně se vám vede a spoustu nových, mladých hasičů. To už je potom na vás, takže gratuluju. Nebude. Ale nic. Já ji budu přenosit. Jo. Můžu mít jenom takový dotaz? Musí se platit všichni. Ne.